Radek Banga je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj. Co jsi cestou jsem poslouchal? Moji desku. <laughs> Jak se ti líbila? Koliká to byl, koliká ty to byl poslech, co vyšla nedávno? Uh, Mně se to furt líbí, ale jako správný autor vždycky si to poslechnu a hledám, co bych udělal líp. Nebo, nebo znova, to je normální jsem hrozně jako sebekritik, takže cokoliv natočím, tak okamžitě hledám, hledám způsoby, jak to udělat líp. Ale to je po každý už 26 let. Už víš o něčem, co bys tam udělali na líp na téhle desce? Vyšla v Dubnu, dodám. Uh, určitě jo, jsem se bavil s Jardou Špulákem o tom, že tam je občas přerefrénováno. A teď třeba zrovna v jedné písni, se mě napadl part, který byl, byl jako výborný, že by tam ten refrén jeden vůbec nemusel být a mohl se tam udělat lepší bridge, ale Říkám, to je furt stejný, já bych jinak nikdy nic nevěděl. To abych furt přetáčel, že na je tím vždycky hrozně naštvaná na mě, že já, každá písnička má třeba 20 verzí. To je normálka. Nedávno jsem dělal rozhovor s Kevinem Parkerem, z Time Impala, který říká vždycky, když dokončí písničku, tak si říká, no tak udělal jsem, co jsem mohl, příště to bude lepší. A to jsou ty Impala. Uh, nicméně, my se k nové desce ještě dostaneme. Ty jsi ale, pokud vím, vlastně na scéně od um, 13 let, často se to o tobě píše, kde jsi poprvé stál na pódiu, při, jaké, při jaké příležitosti? Úplně poprvé, se vzpomínám, že v radosti byl chaos. To byla úplně ta první příležitost a vlastně oni měli na konci freestyle a já jsem tam prostě vylít a, a udělal jsem jako nějaký první freestyle a to bylo jako poprvé, kdy se dá mluvit o tom, že jsem na pódium. A vlastně už 14 dní na to jsem měl nějaký první vystoupení v dalším klubu. To šlo pak hrozně rychle. Jak se dostal k hiphopu vlastně? No, ono to bylo tak, že já jsem vlastně původně poslouchal úplně něco jiného. A jsem měl spíš takový jako popojí cítění, což je paradox. No ale uh, pak kamarád v ulici mi říká, znáš nějaký jako rap a hip hop, říkám, no znám, jako brácha poslouchal Ice a Vanilla Ice, takový ty prostě, takový ty povrchní věci, co se k nám dostali z té Ameriky. A on říká, znáš Wu-Tang Clan, říkám, vůbec nevím, co to je, tak mi počul kazetu, on kazety. A já jsem si říkal, Wu-Tang Clan a moc mě to jako extra nebralo, bylo to takový prostě divný, syrový, ale úplně s okolností jsem se seznámil s Keithem Moorem, což, bylo, což je američan, který tady tenkrát žil a učil tady angličtinu. A ten mě vlastně dostal k website hiphopu, hopu G-Funku, k Warren Nate Dog a těmhle věcem. A to mě fakt jitilo. A od té doby už to je. 97. rok to se uvádí jako rok, kdy vznikl vlastně syndrom SNOP projekt, takže ty dá se říct, zažil ty devadesátky, ten, ten devadesátkový hopový boom vlastně vznik. Jak na to vzpomínáš? Jak to tehdy vypadalo z tvého pohledu na scéně? Bylo to nádherný. To bylo uh, jednak moc nás nebylo. Pamatuju, že třeba v pražském batalionu tam přišlo prostě maximálně 100 lidí ale každý tam přišel s tím stejným zájmem, prostě ten hip fakt zajímal. Jo? Prostě každý ten člověk byl jako fanoušek, až možná trošku jako fanatický fanoušek toho hip A takhle to měl každý, kdo tam přišel, což podle mě už třeba za deset let vůbec nebylo. A tenkrát si myslím, že bylo super, že nešlo vůbec o prachy. Prostě šlo o to, že jsme k tomu měli nějaký vztah, na nic se tam nikdo jako nehrál. Bylo to takový opravdu výšší, jako že ten, tehdy jsme říkali, z Legrace, když byly jako ty VVVčka, a že český rap je vlastně o pivu, ale to bylo mnohem víc real, než, než co nastalo třeba za 12 let. Mně se to líbilo a to vzpomínám rád. Ty se ale udělal v roce 2000 nebo 2001 taky projekt Ramony což vlastně je popový projekty, se vlastně obsal si oblouk, dneska si vydal popovou desku no, před pár měsíci. Co jsem ale četl, nějaký rozhovory, tak ty jsi vlastně o tom mluvil, že to byl spíš omyl, že to byla chyba, že vlastně jako na to nespomínáš úplně v dobrém na tohle desku, nicméně nezměnila se ta optika po 20 letech teďka tvoje. No, ono to byl omyl v tom, že já jsem se asi dnes stál úplně za, za svým zvukem, že jsem se hodně nechal táhnout tím labelem, ale byl jsem moc mladý na to, abych, abych se jako prosadil nějaký svůj názor. A když by se si poslechl tu desku, jak zněla na začátku, jak zněla na konci, tak se to prostě hrozně porfiltrovalo těma produkcemi. A to byl ten umel, to byla ta chyba. Ne, že by to byla špatná deska, ale prostě nepřišla ve správný čas a já jsem na to prostě nebyl připravený vůbec. Tehdy ta deska vznikla tak trošku jako. Um, chtěl jsem prostě rozkopnout nějaké dveře, které jsem hrozně potřeboval rozkopnout, že to mi nastartovalo nějaký normální život. To mě vlastně dostalo z ulice, tím, že mi Milan Herman dal tenkrát šanci podepsali jsme smlouvu. S BMG dodáme jenom. Ano, a on si mě tehdy nechal jako v podstatě autora, producenta a společně jsme řešili první třeba českou superstar, tak to mě dostalo do hry. E, ta deska je ale dost raritní, já jsem viděl na Aukru, že se prodávala za poměrně vlastně vysoké částky. Máš nějakou sbírku, je, že, by, že by, to jako nabývalo na, na, na hodnotě kolekce tady těch CDček? E, jako Ramonesa mám jenom jednu desku a držím si ji opravdu zuby doma. Nikomu ji nepůjčuju, že u mě to bývá tak, že většinou, když kamarádům půjčím desku na poslech, tak už ji v životě, klasicky už ji v životě nepotkám, tu desku svojí. Ale Ramonis, takdy tehdy, ty desky byly strašně drahý. Já se do teďka pamatuju, když jsme byli na BNG a řešili jsme krizi, že se prodalo jedné desky jenom 80 tisíc. To byla krize. Jasně, no. Takže to bylo úplně jako jiný svět. Dneska jde se něčeho prodalo. Dneska 80. přesně <laughs> no, <laughs> tak, takže to byl úplně jiný svět a ty desky, CDčka, všechno stálo úplně jiný peníze. Když jsme u těch rarit, ty si taky potom vydal 2005 desku Rimi a Blues, což vlastně byla jako tehdy dost kontroverzní deska, protože byla spousta jako vulgarit v tom, 20 let později, vlastně je to úplně běžný slovník dnešního hiphopu, tehdy to ale byla celkem řacha, dost se to řešilo. Co vlastně byl impuls k tomu, aby tahle deska vznikla? Hrozně zajímavý na tom je, že vlastně já jsem neudělal nic nového, co by v těch rádích tehdy nebylo. A ten impuls k tomu bylo, že vlastně já jsem tím, že jsem dělal na BMG, tak se ke mně dostávaly ty komerční projekty e že jo. Fuck what I said, don't mean shit now a tyhle ty prostě věci, ale vlastně takový ty první jako Justin Timberlake a už tam prostě bylo běžný v Americe shit, bitch, nikoho to nezvedalo za židle. A mně to připadalo vtipný, že to slyším prostě v komerčním rádiu. A říkal jsem si, když to udělám česky, jak na to, to publikum bude reagovat. Takže já jsem fakt doslova do písmena nebral určitý párty těch interpretů. A prostě jsem to jako pojal v češtině. A, a, dokonce jsem tehdy prohlásil, že jestli tohle někdo bude poslouchat, tak s hudbou končím. Jo. <laughs> Protože to byla opravdu jako recese totální. A co se nestalo za půl roku, nejenom, že, to, že ta recese jakoby zafungovala, ale to nejhorší, co se vůbec může stát, je, že z toho byla obrovský boom. A ta deska předběhla dobu, bych řekl fakt o minimálně o 10 let. A do teďka, což je teda zajímavý, spoustu lidí tu desku tahá, tá se mě na ní, což normálně je, že za 10 let na určitý desky lidi zapomenou, ale na tuhle ne. No. Ona, když si totiž jako odmyslíš ty vulgarity, tak ona byla podle mě i e, převratná i zvukově. Prostě se to povedlo, no. prostě ten zvuk. Jednou, že jsem trefil nějaký trend, který se tady už za 10 let. A já to třeba dneska nepovažuji za špatnou desku. Jako to, že to bylo vulgární, byla recese, ale zároveň prostě jsem byl mladý, dělal jsem hip-hop, patřil to k tomu. Je to jazyk toho žánru, to je jasný, říkám, dneska je to úplně běžný, nikdo se nad tím vlastně nepozastavuje ani. Ta deska ale měla i skvělé recenze, vím, že Karel Veselý tomu dal snad 80% tehdy, takže jako se to uh, celkem, uh, celkem ujalo. No a ty jsi tam měl hlavně i hosty, že byl tam James Cole, byl tam, byli tam Kontrafakt, a spousta dalších, jak si vlastně naval dohromady tehdy ty lidi na tu desku? No, tím, že vlastně syndrom snob byl docela na vrcholu tehdy, tak pro ně to bylo jako v pohodě, že se mnou chtěli spolupracovat. Už tehdy se to řešilo online, třeba s kontrafaktama, oni natáčeli part úplně jako jiné, v jiném studio, studiu. James Cow tam přišel ke mně, nějak jsme to prostě jako takhle řešili. Ale bylo super, protože k každému tomu interpretovi se měl vymyšleno, která ta písnička by mu sedla, a opravdu si myslím, že to sedlo velmi dobře. No ty spolupráce. A, a, ta půlka desky, protože to bylo vlastně rozdělení na půl, jedna byla vyloženě featuringy a ta druhá, což je taky paradox, nebyla vůbec vulgární. Ano, ta byla vlastně spíš o lásce. Jo. a, a to už většinou lidi moc neznají. Škoda. Ty jsi potom založil skupinu Gypsy CZ. Vlastně tak to bylo, že ty jsi původně používal Gypsy jako umělecké jméno, pak vzniklo Gypsy CZ. Dneska už se jenom Radek Banga, nebo Gypsy vlastně i Gypsy CZ stále existuje? Gypsy CZ jako projekt jako stále existuje, samozřejmě. Ale dneska už je Gipsy gypsy kde kdo, gypsy tenhle, gypsy teplice, gypsy a nevím co. Takže to je jeden z těch důvodů, proč jsme tam přijeli to CZ. My jsme se snažili také ve světě říct, ale jsme prostě cykáni z Čech. A jakoby, aby, aby, ty lidi chápali nejenom to, že jsme Romové, ale prostě, že opravdu jsme z té země. Rádi jsme to dávali najevo, já jsem vždycky na to bylo hrozně hrdý, že jsem odsaď. No a dneska už je to tak, že to Radek Banga je asi jako možná i předčilo tu samotnou značku, že takže e, i často na koncertech je GPS, CZ Radek Banga. Ona, ta hlavně první deska vaše byla opravdu mimořádně úspěšná. Já si pamatuju, že jsme v časopise Filtr, kde jsem tehdy dělal, to dokonce vyhlásili deskou roku 2007. E, vy jste vlastně i zásluhou té desky byli první českou kapelou, která hrála na Glastonbury. Jak vlastně vzpomínáš, že tam vznikla téhle té desky a toho projektu vůbec? Jak se to, jak se to zrodilo? No, ono ten, on ten projekt vznikl trošku jako náhodně, což je, což je zvláštní, protože tehdy jsem před dvěma lety jsem předtím natočil album Your Favorite CD Rom, což tady v Čechách nějak moc extra nefrčalo, ale prosadilo se to hrozně v zahraničí. Takže já jsem si už tu půl otevřel tou letou deskou. A třeba v Brazílii to hráli hodně hrál, hrál, v, rádích a tak. V Británii se to hrál, hodně jako osvědčilo, ta deska. Takže uh, ten start byl ta deska a vlastně původně jsme k těm písničkám nám byly jako ty věci jako Life of Roma, jako ty první singly, ty pokusy míchání těch samplů s tím hibopem, tak ta ta deska byla jako přelomová. A my jsme k tomu hledali muzikanty, to bylo všechno. A vlastně potom, když jsme odehráli nějakou, dobu společně, tak jsme se řekli, že jsme neudělali nové nahrávky. A potom jsme to pustili producentovi Milanovi Pešíkovi a ten byl z toho jako hrozně nadšený. A vlastně se to za půl roku na to vydalo. A bylo to vlastně víceméně jako náhoda. A to se říká Lucky Punch v boxu. <laughs> Zmínil jsem ten to Glastonbury, samozřejmě, že jasný, že jste nehráli v pátek večer na Pyramid Stage, ale i tak jste byli první, kdo hrál na Glasto. Jak to tam probíhalo? Jaký to byl zážitek? Bylo tam především mokro. <laughs> <laughs> no, tak, <jasně? laughs> My, jak jsme na to jako nebyli zvyklí, tak první to jsme byli nadšený, že vlastně to bláto a ty lidi byli hrozně jako veselí. A když nám teda vyšlo, že tam každý druhý, třetí člověk je světý, <laughs> což tam se to asi jinak, podle mě, vydržet nedál. Takže jsme za tři dny už jsme měli debku, v podstatě žádná elektřina, jenom dešť a bláto. A my jsme tam museli nějakou dobu zůstávat. A potom, když jsme měli koncert, tak naproti nám v tu samou chvíli hrál Fatboy Slim, se pamatuju, což je trošku nerovnej, to je jasný. <laughs> nerovnej boj. Ale i tak jsme tam schromáždili docela jako dost líb. Ale jsme na stanu a bylo to obrovský zážitek. Jako doživotní vzpomínka, tak i, i, ta, i ta čest tam být jako první český, já říkám český záměrně interpret v historii, to je jako úžasný. A vlastně i tou dobou nás hrálo MTV a potom i album Reprezent vlastně bylo velmi úspěšný, takže jsme tehdy, tehdy zažívali fakt vrchol. On vlastně tehdy, ta romská hudba zažívá taky nějaký možná i boom. Guy Ritchie tehdy udělal soundtrack k tomu Sherlocku Holmesovi, kde hráli mimo jiné cikánský baroni, že jo, taky. Vůbec balkánská dechovka vlastně z příměstí romské hudby, všechno to expandovalo do Evropy, Basement Jacks to používali na diskách a tak podobně. Vnímal se to taky nějak, že vlastně je o to větší zájem v té době? No rozhodně. Rozhodně ten, ten boom world music, to, toho potkávání toho zvuku, toho etna s tím hip-hopem, s breakbeatem, to bylo, tehdy to fakt vrčelo. Jak se teď, to pro, je, teď už je to trochu jiný. Jak se to proměňuje? Ano. Hodně. Já bych řekl, že hudba se hrozně zglobalizovala. To znamená, ten zvuk už se nelíší. Dneska já jsem třeba slyšel nějaký aktuální techno, house, to, co posloucháš v rádích a hip-hop a zní to všechno velmi podobně. Globalizuje se to. Není to dobře. Podle mě to není dobře. Já ten jakoby, současný zvuk neodmítám. mě to, mě to nevadí. Ale furt jakoby, si myslím, že by člověk měl mít nějaký svůj zvuk ale nikdy nevím, kdo je kdo. Když se dostáváme k tomu současnému zvuku, jsme u tvojí desky věci na která vyšla teda v Dubnu, což je popová deska, kterou vydáváš pod svým občanským jménem. A ta deska prý vznikala sedm let, Někdy si říkal v nějakém rozhovoru, že si hledal ten správný zvuk, to vyjádření. Co byl největší problém? No právě, právě ten, um, to je jako když vaříš jídlo, jo? prostě někdy přesolíš a víš, že to je hnusný, že i když je to dobrý, původně dobrý jídlo, je moc. Někde to moc pálí, a člověk hledá ten správný poměr, kolik. Já nedokážu třeba úplně dělat jakoby vyloženě jenom nějaký zvuk, protože je, je trendy. Já potřebuju tam dostat něco svýho. A tím, že jsem dělal tak strašně dlouho CZ a hip-hop, a jako popový producent jsem spíš dělal in, jiný interprety, tak jsem ani netušil, jak těžký bude najít svůj vlastní zvuk. A trvalo mi to hrozně dlouho. Já jsem si třeba zkusil chvilku hrát uh, s Big Bandem. Jo. Já jsem se zklamaný, jo? čekal jsem o to něco jiného. Pak jsem dělal vyloženě takový jako až fakt rapový zvuk. Říkal jsem si k tomu, to, to je, krok dozadu. A Radku, to je krok dozadu, nedělej kroky dozadu. Tohle už máš za sebou, je ti, je ti hodně, no, hodně. Nikdo hodně, nemá, nejde. Nebe. Jo, ale prostě už, už, na to ten věk jednoduše nemám, už tomu tolik nevěřím jako v 18. Takže hledání toho zvuku bylo, bylo peklo. Až vlastně poslední dva roky byly zlomové, a hlavně pandémie, no? Protože to bylo jako, třísknutí do stola, řekl jsem si teď nebo někdy. A zároveň v tu chvíli jsem začal objevovat takovou jako optimální směs, kde třeba vím, že můžu vzít kytaru, která je bluesovější, ale tak akorát, aby to nebylo blues. Aby to furt byla popová forma. Což je v tomhle pop že si tam můžete počet cokoliv. To mě na něm baví, ale já jsem chtěl, mít, já jsem chtěl znít jako Radek Banga, furt, aby to bylo jasné, že to je můj rukopis. Pokud vím, taky jsi absolvoval několik seminářů předtím, než si vlastně dělal tuhle desku se zahraničníma producentama, kde se učil nějaké techniky produční a tak podobně. Těch seminářů a kurzů, tutoriálů je spousta. Které bys doporučil? Co ti to dalo? No, uh, nutno podotknout, že ono předtím člověk tady moc možností neměl. Takže člověk třeba pochytil něco od Milana Jo V různých studiích, třeba od Roberta Juchy, tak je ten, tenkrát na analogu. A dneska toho máš prostě jako mraky, mraky. Uh, Chris, Chris Lord je, je old to toho doporučuji. Uh, ty jeho dražší kurzy jsou opravdu, stojí za to prostě, protože on tomu nepřistupuje jenom jako, on umí dělat současný zvuk a zároveň umí dělat, uh, dostat tam ten takdejší, ten, ten, ten jako by, feel. A jde do detailu, jo. Ale u těch zahraničních producentů je hrozně zajímavý, že víc než techniky jako kroucení, což já umím jako by, s kompresorama, s ekvalizerama, je zajímavý tam přístup ten se změnil hodně a dneska už tak k tomu přistupuje spíš jako, že, že člověk se musí jako producent nebo autor spíš stát vizionářem. Jo. Dneska ten zvuk umí vlastně paradoxně udělat i mladý kluk, který to v životě nevěděl, že dneska máš spoustu jakoby prefabrikových zvuků, prezetů dneska, dneska a všechno to funguje, bude to zní dobře. Ale já ještě furt patřím mezi ty producenty, který, když je problém nějaký, tak vím přesně, kde ho hledat. Jo. Vím, co ten kompresor dělá, proč to dělá, proč ten ekvalizer někde ubrat, někde přidat a tak dále. Což třeba já osobně to mám rád, my jsme se tady bavili o těch vinilech, to je velmi podobný. Já když si stoupnu za analogový pult a nebudu mít digitál, tak to furt smíchám. Furt co mám dělat. Je s těma nejdražšíma, co s těma pultama. Tož si myslím, že považuji v té mý branži za důležitý. Jo. Ale uh, já bych chtěl třeba hrozně, tomu jsem se ještě nedostal, Max Martin, tomu bych chtěl dostat, Jasně. to má strašně drahý kurzy, to je tak říká skoro bych plánoval jít do té Ameriky a, a být s ním v hodinové studiu, to, to ti dá asi hodně. To je člověk, který vydělal uh, snad něco přes čtvrt miliardy korun v přepočtu a vlastně nikdy nestál na pódiu, Viděl to hmm. na hudbě, že člověk jenom v pozadí, Max Martin, Britney Spears a Justin Timberlake, spousta dalších, taky Coldplay. Uh, když jsi uh, zmínil ten to vybavení, uh, jsi zastáncem toho analogu, toho hardwareu, nebo vlastně ty VSTčka ti úplně stačí? Poznáš rozdíl? Upřímně, když bych měl být opravdu jako objektivní, tak uh, si myslím, že ten analog dneska de facto není potřeba. Je to spíš osobní pocit. On Samozřejmě uh, ten analog má smysl, když do toho narveš prostě jako fakt 20-30 mega. Tak to má smysl, kde opravdu všech, všechno to projede tím analogem. Pak to význam má. Ale dneska třeba máš možnosti takový, což mi přijde úplně neuvěřitelný, že ty si zaplatíš třeba na mastering čas ve studiu a ty si vlastně na cloud pošleš svoje, svoje stopy a projíždíš to normálně online přes kontor, přes jejich právě vlastně. ten dry hardware. Říkám, ty, ta dnešní doba je úžasná a neuvěřitelná. A mimochodem, když bych chtěl, aby to bylo celý analogový, není nic našího, než prostě poslat někomu stopy a nechat to smíchat někde v Americe a nestojí to takový prachy. Takže dneska v tomhle tom ohledu ten online svět je neskutečný. Ale osobně si myslím, že normální laik ten rozdíl takřka nepozná. Já to smíchám tak, že ten rozdíl bude plus minus 5% tvoje deska je taky zajímavá v tom, že jsi tam nahrál všechny nástroje sám, což jsi si říkal v nějakém rozhovoru, že tě v tom inspiroval princ. kolik těch nástrojů jsi tam nahrál vlastně opravdu, že jsi je měl v ruce? Kytaru, basu, nevím, jestli se machine dá považovat za nástroj, ale pro mě to nástroje, že jako by a hlavně ty kytary španělky a klavíry, veškerý elektrický piano, to všechno jsou, jsou ruce. A, ale vlastně ono a i ty, jako když, tam, když tam je třeba občas nějaký dech nebo něco, to stejně na těch klávesách musí zahrát. Jako já sample nepoužívám, to jenom spíš takový ty, jak tomu říká moje žena, pas zvuky. Jo, to dneska dělá. Foulí. No, no, no. no jako, ale já, co se týče nástrojů, tak sample nepoužívám nikdy. Snažím se buď to mít živý muzikanty, anebo si to zahrát přes sampler. To jsem si zapřísáhl, že to já nebudu. Vím, že dneska se to dá. Kopíš jako celý loop, včetně melodie, ale to už bych asi tu hudbu ani už nechtěl dělat. Kolik nástrojů ovládáš? tak hraju, řekl bych, obstojně na tu kytaru, na ten klavír, na basu, na bicí zahraju taky, na tě zahraju, si musím vzpomínat, co všechno mám doma. I na tu mandolínu bych něco zahrál, ale řekl bych, že kdybych se chtěl naučit, tak se naučím skoro, skoro na cokoliv. Travíma, Výma na cymbal, ten je těžké. Otevřený piano. Uh, je nějaký nástroj, na který se zkoušel naučit hrát a vyložení to nešlo, i když se snažil? Ságo je hodně těžký, vůbec do, dechu se nepouštím rád, to prostě jde jakoby mimo mě. Housle jsou hodně těžký, byť se to nezdá, to vyžaduje opravdu trénink, ale uh, v Čechách je spoustu skvělých houslistů, já jim vždycky zahrám klavír, co chci ať mi to zahrál. Pro mě jakoby ten prime uh, je ten klavír, pro mě, já mám, jako doma mám tři klavíry a v noci se zbudím, vždycky, že mám nápad, musí být hned po ruce klavíra. Takže ten nástroj, u kterého skládáš primárně, je piano, není to kytara? Klavír, určitě klavír, jsou, jsou 88 klávec možnosti. Já si na tom dokážu představit i ty, ty jiné zvuky, na té kytara, ne. Ale na kytaru někdy, potřebuji jako jenom groove, pro mě je kytara spíš jako. Umíš noty? Hraješ not taky? Noty ovládám a nehraju not. Pro mě to zržování a potřebu, když mám nápad, tvořit rychle, se vůbec nedívám na to, co hraju. Já, se dívám do monitoru a jak mám nápad, tak to tam okamžitě střílím. Já se nechci zdržovat. Když bych musel, tak bych se oprášel ty noty. Já jsem hrál klasiku na španělskou kytaru. Jako je docela těžké věci, bacha, tak, ale hm, to není nějak styl, který by mě bral. Mám k tomu úctu, poslouchám to, ale říkám, nechci se zdržovat. Máš vlastně nějakou takovouhle klasickou průpravu hudební na, na tu kytaru klasiku, nebo chodil se někam do těch? Jo, já jsem na kytaru chodil, já jsem na kytaru chodil k různém, na kterou nepamatuju se jména nebyli nějaký extra známí, ale třeba tu, tu, španělku, na tu, na tu jsem opravdu chodil dlouho. Ale říkám, pak mě to, pak mě to za stolik nechytilo a já. Říkám, pro, pro, mě ten pop, to jsou moje vody, no. K té solové desce údajně tě inspirovalo turné, které si jel v roce 2014 s Karlem Gotem, prý on tě nějak vlastně přesvědčil nebo inspiroval k tomu, že bys měl udělat solovou desku, jak to přesně bylo? Uh, ono to bylo vlastně tak, že já jsem mu tomu řekl, že by se mi to líbilo, takhle jak to má on. A on mi řekl, proč ne, Radku, jako cokoliv si umaneš, stačí jenom chtít jako, a, a, budeš to mít. A jsem si říkal, vlastně na tom něco bude, pokud stojím na jednom pódiu s takovou ikonou, jako je Karel Gott, asi by se tam nevzal jenom, jen tak někoho. A, a, zpívali jsme hodně těžkou písničku, kterou jsem navíc složil já sám. Takže tohle mě fakt zvedlo, to mi dodalo sebevědomí obrovský a říkal jsem si po té tak aby to jednou chtěl mít, chtěl bych ty velký pódia, chtěl bych prostě vystupovat jako Radek Banga. A ten Karel mi dodal hodně sebevědomí. Ta písnička, kterou si pro něj napsal, ty si údajně chtěl, aby v ní repoval, což nakonec se nestalo. Zkoušeli jste to vůbec, nešlo mu to, nebo nechtělo se mu? Když jsme byli u něj doma, tak on to jako zkoušel a bylo to hrozně legrační. A pak jsme si řekli, že ne, že by se ta písnička asi zkazila na taková latina. A já jsem chtěl, aby to znělo trošku jako Tom Jones, protože já jsem mu říkal vždycky, já vás, Karle, vidím jako, jako českého Toma Jonesa kterou mám hrozně rád. Takže ten rap by to zkazal. To ne. Ale měl jsme ještě druhou písničku, kterou jsme chtěli zrealizovat jindy. Na jindy ten desce bohužel už se to, už se to nepodařilo. S tou tvojí deskou ještě jsem četl, že za inspirace tam považuješ třeba Bee Gees, George Michaela, Prince, Michael Jacksona, co jsou vesměs lidi neaktivní nebo mrtví. Baví tě někdo ze současného popu, ze současné scény? Mě třeba ta deska, třeba skladba uh, Placebo, mě hodně připomínala třeba S.G. Louise, který ten mám taky moc rád, takový výborný jako Funky House. Kdo tě baví? Jo, SG Lois to je jméno, který jsem zaregistroval. Já mám rád hodně Bruno Marze. A pro mě jakoby ikona toho, jak se má dělat pop, už to řekl jako producent, tak je pro mě Taylor Swift. Uh, to, je, to, je, pro mě prostě přesně, přesně to, jak to, jak to má být, jak to má znít evoluce Kate Perry, za kterýma mimochodem taky stál ten samý jmenovec Max Martin, který udělal taky pro ně spoustu věcí. To jsou pro mě ty jména, které, které aktuálně pro mě jsou zvuční a, a, ten zvuk mě baví. Kate Perry je výborná prostě. A Taylor Swift je hlavně jako strašně pracovitá tady na to na 500%. Mimo to, že ona vlastně, když to řeknu kriticky, ona není jako nejlepší zpěvačka na světě. Ona to ví, ale to, jak to umí prodat v tom nejlepším hábitu, to je to, co se mi líbí na popu. Ona je pro mě velkým vzorem. K popu je tady často trošku odmítavý postoj, že je to vlastně nějaký výprodej, sellout, něco co jednoduchýho, Obal samozřejmě víme, že to je úplně jinak. Nicméně setkal se s nějakým názorem, že vlastně utíkáš z toho repu a z toho world music do popíku a že vlastně je to škoda? Jo, tak určitě, tak vždycky, když jsem uh, skončil s nějakým žánrem, tak nikdo někdo křičel, ne, to nedělej tady, že přece se a ještě Maria, drž to hardcore, je syndrom snob, bylo opravdu hardcore, což proti tomu, že je sladárna. A teď vlastně z Gypsy.cz vlastně přecházím k tomuhle a zase člověk jako poslouchá tohleto, ale myslím si, že až za 10 let se přijdu k něčemu jinému, tak budu říkat, ne, to, to, budou říkat, ten, ten popík to ti slušelo, to je asi normální. Ale v Čechách je ten pop vnímaný podle mě špatně, především kvůli bývalému režimu, jo, protože ona ta normalizace prostě tady opravdu způsobila obrovskou hudební katastrofu, to si budem povídat, ty osmdesátky byly katastrofální tady, jo, to. Pravda. Přitom tady byli skvělí interpreti, skvělí umělci, ale bohužel si myslím, že to, co se profiltrovalo ven, nebylo výma pár výjimek úplně nejšťastnější. Takže ten pop je tady vnímán špatně, ale pro mě pop je to ani není hudební žánr, pro mě je to podobné jako víra, náboženství. Jo. Prostě pop je, když zmiňuju ty BGs nebo, nebo cokoliv, i ten Michael Jackson, teď těžiš, Maria, to je. Ma přesně Michael Jackson byl to, že on, si, on, on, on mohl cokoliv a všechno mu to projde, protože dodržoval tu popovou formu, ten, ten, ten popový formát. To není jenom to, co zpíváte, to, co děláte, bohužel. pak to samozřejmě pro toho Michael Jacksona nemělo moc pěknou dohru, ale do toho roku 2004-2006 to, to ještě furt, furt vypadalo, mělo, pak už to šlo teda bůh, dolů. Ale prostě album Tiller, spolupráce s Quincem Jonesem, tohle je pro mě tehdejší ideál popu. Pop není, není o zvuku. Pop je přístup, pop je ta práce, pop je řemeslo. Je to pro mě magie. Přesně, Quincy Jones dělal s Jacksonem desky thriller vlastně off the wall, s vlastně ním ty jeho zásadní desky, vytáhal vlastně Jacksona z Motown do, do popu, do popu 80. let celé to, celé vlastně přenastavili zvuk 80. let, dá se říct tady tím společně, ale zmínil to z toho důvodu, že údajně ty si svoji desku chtěl taky dělat jako Motown, což je vlastně jako zvuk Soul Detroit 50. a 70. let a dělá to například Mark Ronson, dneska ten zvuk revivalizuje, a proč takhle. On ten Moontown tohle ten soulový uh, blues zvuk těch, já nevím, 60. -těch, 70. -těch let je bohužel na český úchon aplikovatelný. V 60. letech se to přece jenom někomu podařilo. Já furt zmiňuji tu Martu Kubišovou její první zku. Uh, se myslím, že to je naprosto úžasný. To, vlastně díky se to povedlo. Jo. Ještě vlastně vůbec ty Golden Kids a ta parta kolem Golden Kids, Kids tenkrát to znělo dobře. Pak přišla normalizace a šlo to celý prostě do kopru na dnešní ucho to prostě není. Jo, to vám tady neprojde. My jsme to se o to pokoušeli, ale jak tam dáte český jazyk, něco je špatně. Nějak ten český jazyk to stahuje celý dolů. Kdyby to byval udělal anglicky, to by šlo. Dneska to nějaký spoustu lidí v Americe. Vrací se to vlastně v podstatě do mody i v komerčních rádích. V, v, v top 50 se objevaly vlastně soulový věci, soulovější věci. V Americe to jde, tady ne. Jasně, tak jako Amy Winehouse, že jo, vlastně v podstatě to bylo, Přesná. to bylo, Revival Motown. Bylo to mimo no, no, tím vlastně vlastně i Adele vlastně bylo jako více méně retro. Jo, což mimochodem nad ním taky vlastně stojí český autor s tou první deskou. To se dá dělat v té angličtině a pro jiný ucho. Já si, že bohužel český ucho je... My jsme tím norma, normalizačním formátem tak zasažený, že to bude trvat ještě třeba 30, 40 let, než se to naučíme. Možná by to prošlo na Slovensku. Oni jsou o něco dál, nechápu proč nedokážu si to vysvětlit, ale přijde mi, že oni jsou hudebně mnohem otevřenější. Že jsme poslouchali rakouský rádi a to, což tady v, v hlavním městě, což tady v Praze nešlo samozřejmě. Myslím, že mimo jiné je to i proto. Ty ale jsi taky skladatel, autor, píšeš pro spoustu jiných interpretů, vystavu Karla Gota. Když za tebou přijdou, jak zní zadání většinou? Většinou není žádný zadání, prostě, prostě se zmíní třeba label, že vydávají novou desku a že k tomu hledají písničky a a já, když mám zrovna náladu a mám nějaký nápad, nebo, nějaký, nebo mám něco v šupliku, co jsem si představil třeba pro někoho, třeba pro Lucku Bílou, tak to prostě nabídnu a buď to se to líbí nebo ne. A to dělám prostě po staru přes ten label, ale třeba s Karlem jsme se to domluvali dlouho. To jsme si slíbili už v roce 2006. Potom se to stalo. Ty jsi napsal taky písničku pro první Superstar, to jsi zmiňoval, taky jsi psal pro, pro, vlastně pro Očko, což byly vlastně všechno úspěšné skladby, které měly spoustu airplayů, jsou pořád na YouTube, mají, na YouTube, mají mají velkou sledovanost. Je v podstatě tohle tvoje živnost teď, že, že píšeš pro jiné, autor, pro jiné autory, pro jiné interprety, teda interprety, ne autory, promiň? No, abych se přiznávala, no, bohužel formáty typu Spotify tu ten trh posunuli někam, kde. Co se týče psaní, tohle není úplně něco, co by vás uživilo? To už jsme malinká země, To bych musel mít nějaký megahead, který by hrála celá Evropa. Prostě ty, ty, ty procentuální podíly i z, i z formátu jako je YouTube, jsou, to musíte mít strašně moc věcí, které vám fungují, to je hrozně těžké jako pro autora. Takže pro mě je to spíš prestiž. Jo? I pro toho Karla tenkrát už to byla prestiž. Samozřejmě, že na tom něco vyděláte, ale srovnávat to s rokem 2000, 2002, kdy vám jakoby autorský uh, tantiemy chodili úplně, i vlastně za nebo v to byl úplně jiný svět. A dneska bohužel CDčka už se neprodávají, to je v podstatě jenom povinnost taková vaše osobní něco vydat, ale CDčko si v podstatě lidi ani už nemají kde přehrát. Jsme to řešili před rozhovorem. No, to lidi poslouchají ze Spotify, nebo si to stáhnou jako mp -tryky. Tak to prostě je, takže ten koncert je pro vás ta hlavní obživa. To, to psaní je spíš už dneska prestiž. Ty máš taky studio, které se jmenuje Bangaton. Bangaton ano. S kým se tam aktuálně nahrával, protože vím, že spolupracuješ i s jinýma interpretama? Přiznám se, že poslední leta jsem nespolupracoval tak takřka s někým. Protože za prvé teda se mi velmi těžko hledá nějaký mladý talent. Mm -hmm. Já jsem strašně produkovat někoho mladýho a dát někomu šanci, ale poslední člověk, který pro mě byl, jako, že jsem se ho poslechá dostal mě na kolena byl Marpo, který, se kterým jsme dělali první jeho dvě desky, kdy už jsem ho poprvé jako mladý kluka a věděl jsem, že z něj něco bude. A já vlastně se vůbec neřídím to, tím, co říkají lidi. Jo? Na Marpa tenkrát všichni volali ze scény, říkali, že se zbláznil sto toho to je nějaký magor ze Sparty, jako Ježíši Maria, ty, to je strašný. To... A já jsem říkal, ne, tohle ten kluk. Ten to někam jednou dotáhne, uvidíte a Produkoval jsem ho ještě třetí desku, nějaký věci, pak konce, se vydal jsem vlastním směrem: Zaplat pámu za to, to je správný, tak to má být. A, a podívej, kde dneska. Jo. A takovýhle talent, kdy, kdy, kdy si někoho, někoho poslechnu a do zní dokola, mi chybí. Chybí mi to, že dneska ty mladí lidi si chtějí většinou všechno dělat sami, což chápu, a, ale já si furt myslím, že ten producent pro úplně začínající interpreta je hodně důležitý. A proto taky spoustu těch mladých hvězd přijde zjeví se na YouTube a za půl roku vlastně zmizí, už oni jak nevíš, kde je, co dělá. Příklad holky, ani nevím, jak se jmenuje, našel jsem na YouTube. Výborný hlas, mohla jí být tak 18, říkal jsem si, tohle je budoucnost a hledal jsem na ní kontakt, než jsem to stihl, tak zmizela už má dítě a už ha, oni... Po kariéře. Jo, že bohužel ta doba je jiná, no, jako jde to rychle, hodně. Říkali jsme, že se vydal solovou desku, jak to teda vypadá z Chipsy.cz, když dojedeš tohleto turné, pojedete zase spol společně, nebo Rozhoduješ se nějak? Ono, ty projekty se jako nekonkurují tím, že já si myslím, že GPCZ má spo, svoje specifické publikum, který na pop nepřijde. Si myslím si, jestli, jestli jo, tak nám ze zvědavosti, třeba tomu šanci dají. A, a kdo přijde na Radka Bangu, na Solovou desku věci jinak, tak si myslím, že. A zatím se to tak i ukazuje, že to tak je. E, to bude úplně nový fanoušek, jo, který zase ze zvědavosti, co to je, co to dělám, přijde na tohle. Takže se to nekonkuruje. Z gypsy CZ Momentálně nemám žádný aktuální plán, a tím, že byla pandémie, my jsme měli vydat novou desku. Tak uh, vlastně budu vyčkávat, co ta pandémie ještě přenese. Uh, já si furt myslím, že to není úplně u konce. Furt jsem v takovém podezření. Nech, nechce se mi ani věřit, že bychom se vrátili k normálu a, v léť, a po létě už jsme žili normálně. Myslím si, že to uh, ještě bude chvilku trvat. Takže se budu věnovat určitě této solové kariéře. Už teď vlastně vím, že příští rok se vydávat další desku jako Banka. Budu ti držet palce a jsem rád, že jsi přišel na rozhovor díky měj se hezky. A děkuji, mějte se hezky. Ahoj. Jestli se vám pořád on -air, líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary .cz.